Jo. Dobrý večer, vítáme vás na dalším webináři Studentů za svobodu. Kdo nás neznáte, tak jsme studentská organizace, která se zabývá organizováním právě akcí, jako je tady ta. Naším cílem je rozšiřovat povědomí o liberalismu a o myšlenkách a tradici individuální svobody. A zrovna dneska jste se připojili na první přednášku z cyklu Liberalismus v Čechách, kde budeme postupně probírat významný liberály z českých zemí. A dneska jsme si pozvali Josefa Dětka. Pepa je, vítám ho, Pepa je kryptoměnový analytik a ekonom ve společnosti TopMonks a pozvali jsme si ho na dnešní přednášku o Karlovi Havlíčkovi Borovském, protože si chystá vydat tekon jeho knížka, která původně vyšla v seriálové podobě ve Finmagu, pro který Pepa taky píše, a ve který se jeho knížka Nepřátelé státu, kde se právě v jedné kapitole věnuje i Karlovi Havlíčkovi Borovskému, čím jsem teda právě proflák to, o čem jsme vedli tu anketu, jestli teda dneska to bude obourání Rakouska, anebo o žonglování s mandáty, bude teda obourání Rakouska, a už to předávám Pepovi, aby nám o tom řekl víc. Tak ještě jednou díky, jste k nám připojil. Ještě teda, pardon, omlouvám se, než to ještě spustíme. Když budete mít nějaký dotazy v průběhu, tak nám je určitě pište do chatu, my je budeme Pepovi tlumočit. A na konci, až skončí Pepova přednáška, tak vás pozveme sem do tohohle kolu, abyste mohli pokládat i nějaký dotazy prezenčně. Skončíme ten stream, dáme takovou neformální diskuzi mimo záznam. Takže jestli máte dotazy, buď je pište rovnou a my je přetlumočíme, anebo si je šetřete nakonec a můžete si je položit sem. Tak jo, omlouvám se, ještě jednou vítám Pepu. Díky. Děkuju, ahoj, dobrý večer. Já na úvod řeknu, že mně přijde docela hrozivý, že první takovýhle seminář jsem měl pro SFL někdy snad v květnu minulého roku a že se toho zase tak moc nezměnilo za tu šílenou dobu. Ale aspoň, že máme tady ty možnosti. Takže tak já bych vám dneska chtěl povědět něco o Karlu Havlíčkovi, zvaném Borovský, což je taková jeho přezdívka, kterou si on v průběhu života dal. A proč se dá považovat za takového českého Bastiata, což uvedu potom na jednom slajdu, to srovnání. A opravdu ty lidi spolu měli hodně společného a je škoda, že se pravděpodobně ani nikdy nepotkali a asi o sobě ani moc nevěděli. Honza mě v podstatě uvedl, tady jenom řeknu, že spolupracuju teda hodně s Liberálním institutem a s Paralelní polis, kde zase řešíme spíš témata kryptoanarchie, bezpečnosti, bitcoinu a tak dále. Teďka v lednu mi bude vycházet knížka Nepřátelé státu a Přátelé svobody, přičemž tady ta přednáška je v podstatě takový teaser toho, co v té knížce naleznete. Je to 27 kapitolek o různých liberálech, libertariánech, rakouských ekonomech, anarchistech a tak dále. Budeme vycházet ještě jedna knížka Bitcoin odluka peněz od státu, respektive ta už vyšla v e-bookové formě, můžete ji najít na odlukapeněz.cz, ale bude vycházet i v tištěné podobě, což jsem se dozvěděl před pár dny, že o to má někdo zájem to vydat i tištěně, takže to jsem rád. A teďka mi taky vychází takový přednáškový seriál Nestátní peníze, je to na kanálu Paralelní polis a naleznete to na YouTube. Takže může se zdát, že jsem trošku proti státu, ale spíš mě baví tak jako si o tom číst, přemýšlet a přednášet. V podstatě jediná moje subverzní protistátní aktivita je, že hodně čtu a hodně píšu a hodně mluvím. Co se týče, mám tady ještě TopMonks, tak to je můj současný zaměstnavatel a zabýváme se tam softwarovým vývojem všeho možného. Prostě se říká full stack vývoj a zároveň je to startup akcelerátor, takže kdybyste měli třeba nějaký zajímavý nápad na nějaký startup, na nějakou začínající technologickou firmu, tak nám dejte vědět, naleznete nás na topmonks.cz respektive com. Tak, ale pojďme teďka k tématu přednášky ke Karlu Havlíčkovi. Jenom nějaký základní biografický údaje. Žil v letech 1821 až 56, zemřel bohužel velice brzy. Potom řeknu proč, co se stalo a co potkalo celou jeho rodinu. A určitě jste se s ním všichni setkali už na základní škole v hodinách češtiny. Byl to slavný český novinář, spisovatel, básník a takový ten národovecký buřič. A psal opravdu skvělým jazykem a stojí za to si ho přečíst.
nejen pro jeho liberální ekonomické myšlenky, které jsou skvělé a které tady budu rozebírat, ale i proto, že uměl krásně pracovat s češtinou. Karel Havlíček se pojmenoval podle městysu vesnice, ve kterém vyrůstal, což byla Borová. Pojmenoval se Karel Havlíček Borovský a zároveň ta Borová se později přejmenovala na Havlíčkovu Borovou a Německý Brod, kde nějakou dobu taky žil, se přejmenoval na Havlíčkův Brod. Takže podle pana Havlíčka máme v České republice pojmenována dvě města nebo dvě obce. Tak, na pár slajdech bohužel jenom si rozebereme život Karla Havlíčka. Vystudoval filozofii v Praze, tam se přestěhoval v roce 1837 z té Borové a z toho Německého Brodu. A mně přišlo zajímavé, když si člověk čte tady ty biografické fakta, že jak v podstatě od toho mladého věku, od nějakých 17-18 let, měl dost vytříbený kritický myšlení a jak si nenechal si nic nakecat, protože on se nejdřív chtěl stát knězem, vstoupil do kněžského semináře, ale z něj asi po roce zase vystoupil, nedokončil ho, protože zjistil, že církev v podstatě je hrozně falešná a potom v dalším článku, který uvedu, na to taky narážel, že je veliký rozdíl mezi jako nějakou vnitřnou vírou a mezi tím, co probíhá v církvi, co probíhá v kostelech a co se vlastně učí v rámci toho kněžského semináře. Takže stal se velkým kritikem církve, kterou považoval za hodně pokryteckou a v podstatě posluhovačskou státu. Potom se taky určitou dobu natchnul pro panslovanství, protože tehdy v Rakousku-Uhersku byl takový ten dojem, že je to ten žalář národů a Slovani by se měli semknout a buď vytvořit nějaký vlastní územní celek, anebo alespoň společně bojovat v podstatě proti rakouské vládě. A to bylo mezi českými liberály a českými obrozenci poměrně populární směr v určitou dobu. A Karel Havlíček se z tady toho vyléčil tím, že jeden rok pobýval v Rusku, pracoval tam jako učitel u nějakého významného profesora v Moskvě a potom teda viděl, že podle svých slov ty národy jsou dost nekompatibilní a ta mentalita je dost jiná. Takže se potom z něj stal zase obdobně jako u té církve kritik tady toho směru, kritik panslovanství. Tady je jenom úryvek z jeho díla Obrazy z Rus, které napsal jako takový cestopis, takový povídky ohledně toho, co zažil při tom svém pobytu v Rusku. A přijde mi to docela jako veselé napsaný. Já si dovolím to přečíst, protože zas tak dlouhou tu prezentaci nemám, takže si myslím, že si to můžeme dovolit. Avšak jsou Rusové v této své veselosti znamenitě originální, bystří, věru veselí. On tady popisuje, jak různí národy v podstatě slaví a jak chodí do hospody a tak dále. Oni pranic nerozumějí tomu pověstnému německému vyražení, když se totiž k Motoršebestián se strýcem Tadeášem každodenně v hospodě sejdou, přátelsky se v tabákovém dýmu dusí a v pivě topí, pak v 8 hodin řekne Šebestián rozčilen Tadeášovi, to pivo je dobré, načež mu Tadeáš po hlubokém přemýšlení v 11:30, když se po té veselosti domů vrací, poeticky rozpálen odpoví, máš pravdu, příteli Šebestiáne, to pivo je dobré. Ale tím tak jako pěkně vystihuje, že Rusové jsou takový jako živější trošku než ta rakousko-německá povaha. A prostě líbí se mi, že on v podstatě v každém svém textu dokázal tak jako elegantně vměstnat nějakou narážku na prostě takovou tu rakouskou a německou, jak to říct, tak jako částečně hloupost a částečně takovou suchost a byrokratičnost. Takže krásný úryvek a doporučuji mrknout na tady ty Obrazy z Rus. Je to poměrně rozsáhlý dílo a fakt je to krásně psaný. Tak nejvýznamnější roky asi v životě Karla Havlíčka jsou 1848 až 1850. Jsou to takový ty revoluční roky, kdy v Evropě probíhala spousta revolucí a takových těch prvních spor vůči Rakousku-Uhersku. Karel Havlíček byl teda zastánce národovědství, národního obrození, toho, aby Češi byli rovnoprávní v tom
obrovském státním celku, aby se vyučovala čeština na školách, aby čeština byl úřední jazyk a tak dále, ale zároveň byl odpůrce revoluce, na rozdíl od některých. Tady v těch letech probíhalo májový povstání a takový určitý spoury, které byly docela krvavý, je docela zajímavý se o tom přečíst, že tady prostě v Praze byla armáda, střílelo se tady z děl, zemřelo tady prostě během týdne třeba 50 lidí. A nedopadlo to potom úplně dobře. Hodně se zatýkalo, padlo několik rozsudků smrti a tak dále. A Karel Havlíček se jakoby snažil jít tou mírovou cestou, tou cestou přesvědčování. On v podstatě nazývá to uspořádání, co tady tenkrát bylo, policejní stát. V podstatě všude byly nějaký konfidenti, donašeči, veliká kolaborace třeba i právě těch knězů, a novinářů s tou říšskou vládou a myslím si, že to je docela výstižný, že nazýval v podstatě tady to uspořádání jako policejní stát. Vydával v tady té době Národní noviny, později časopis Slován a za tady ty svoje aktivity, za to, že tak hodně úmně a hodně populárně tak šťouchal do té vlády a do úředníků a do císaře, tak byl několikrát zatčen, byl podroben domovním prohlídkám a v podstatě ho i nějakou dobu sledovali a on říkal, že má v podstatě svůj stín, že je všude sledován nějakým tajným policistou. A tady mám jenom takový dvě zajímavosti, že v tady té době Havlíček navrhuje, aby se Konský trh přejmenoval na Václavské náměstí a Dobytčí trh na Karlova náměstí, což se taky stalo, což si myslím, že jsou trošku hezčí názvy tady těch našich pražských náměstí. Tady mám jenom zobrazeno, jak vypadaly ty Národní noviny, v podstatě nejúspěšnější publikace Karla Havlíčka. Je to úplně první číslo, ročník 1848 a přijde mi velice zajímavý, že se v té době vůbec nepsalo jednoduché V, že v podstatě všude v tom textu je dvojité V a nepsalo se ani O, když se podíváte tady doprostřed na takovýto moto, tak tam máte úplná reforma škol a úřadů. Takže je to hezký, jak se ta čeština ještě v té době vyvíjela. A až někdy budu mít trošku víc času, tak bych si celý ty Národní noviny aspoň jedno číslo přečetl, protože je to prostě fascinující, jak se během necelých 200 let může tak proměnit jazyk. Tak, co se stalo potom v roce 1851, týden před Vánoci, ve 3 hodiny ráno, vtrhli k Havlíčkovi do bytu, rakousko-uherský policisté a v podstatě mu oznámili, že bude deportován, protože už nejsou schopni tolerovat prostě jeho aktivity. Ačkoliv Národní noviny byly zakázány už v roce 1850, tak on potom vydával ten časopis Slovan a nějaký satirický časopis a všude možně psal a tak dále. Ale těsně předtím, než ho deportovali, tak on v podstatě snad v nějakým dopise uvádí, že už přestane s těma aktivitama, protože je to poměrně nebezpečný, mezi tím se mu taky narodila dcera a tak dále, a že půjde dělat prostě statkáře. A už nebude dělat jako tady toho novináře buřickýho. Ale bohužel vláda mu překazila plány, protože ho deportovali. A deportovali ho do Brixenu, což je takový horský městečko v Tyrolsku. V současnosti má asi 20 000 obyvatel, takže to rozhodně není žádný velkoměsto. To znamená, že až na sever Itálie ho asi týden vezli v podstatě v dostavníku tehdy. Samozřejmě žádný auta ještě neexistovaly. Ale co je docela zajímavé, je, že on tam dostával od té rakouské vlády, nevím ani jak to nazvat, jako plat, to úplně není, ale možná spíš takový úplatek, 500 zlatých ročně. A když se, mám to z Wikipedie, zase nebudu říkat, že jsem procházel nějaký hluboký biografie, když se podíváte prostě na tu Wikipedii, kde je to popsaný, tak tam uvádí, že učitel v té době bral 130 zlatých ročně a dělník 100 až 200, to znamená, že měl jako velice slušný živobytí v tom Brixenu na účet vlády. To znamená, že s tím kverulantem zacházeli velice slušně. V roce 1852 až 54 mu dovolili
že s ním může pobývat jeho žena a dcera. Dceři tehdy bylo asi 5 let, byla poměrně malinká ještě. A v roce 1854 Havlíček si tak jako říkal, že když se zase ta rodina vrátí do Čech, tak možná, že ho potom spíš pustí zase zpátky. S tím, že slíbil podepsat takový jako čestný prohlášení nebo nějaký protokol, že už se opravdu nebude zabývat prostě psaním a tím buřičstvím a že ho za to prostě pustí zpátky. Takže v květnu 1855 potom se vrací opravdu zpět. V exilu byl necelé 4 roky. Tak a tady jsem chtěl jenom ještě tak jako upozornit na to, že tady ten exil od policejní absolutistické vlády do horského městečka na severu Itálie, kde mu ještě platili velice slušný peníze, byl pořád strašně civilizovaná záležitost oproti tomu, jak v dnešní době třeba americká vláda zachází s těma svýma disidentama a jak se tomu dneska říká, whistleblowerama, Julian Assange a Edward Snowden, kteří v podstatě museli utíct, roky se schovávat, hlavně Julian Assange, ten byl asi 10 let na té ekvádorské ambasádě v jedné místnosti a obou jim v podstatě hrozí vydání do Spojených států, obvinění z vlasti zrady, v případě Snowdena Assange je samozřejmě Australan a obvinění ze špionáže a pravděpodobně celoživotní vězení. Takže si myslím, že Karel Havlíček to měl před 170 lety v té absolutistické monarchii ještě docela dost dobrý oproti dnešním demokratickým Spojeným státům. No, co se stalo, proč Karel Havlíček tak brzy umřel, bohužel to potkalo celou jeho rodinu, je, že manželka měsíc předtím, než se vrátil do Čech, tak zemřela na tuberkulózu. Karel Havlíček Borovský umírá na tuberkulózu o rok později a jeho dcera zemřela potom v 23 letech taky na tuberkulózu. Takže to je docela smutná záležitost. A jako pro nás je samozřejmě hodně smutný to, že takovýhle velikán myšlení a toho, jak krásně uměl prostě vyjádřit určitý myšlenky a popsat je skvělou češtinou, tak že nemohl produkovat své dílo ještě třeba dalších 40-50 let. Tady ten obraz, to je mimochodem zajímavý, to je asi z roku 1860, je to obraz vyjadřující jako nemoc tuberkulózy a malíř, který ho maloval, byl v té době taky nemocný tuberkulózou, takže to je opravdu tuberkulóza se vším všudy. No, pojďme se ale teďka podívat na dílo Karla Havlíčka. Za mě napsal 3 zásadní texty, které by si každý měl přečíst, a to jsou Komunismus, Proč jsem občanem a peníze. A já jsem si dovolil tady z toho udělat takový výtah. Komunismus je psaný v roce 1850 a zajímavý je to mimo jiné z toho aspektu, že Komunistický manifest vyšel teprve 2 roky předtím a ta myšlenka komunismu se začala popularizovat v krátkou dobu předtím a byla to poměrně nová myšlenka, jak je i patrný z toho textu. A ten článek začíná upozorněním na to, že skoro hlavní původ všeho zlého na světě je v tom, že nazýváme stejné věci různým jménem. A teďka tam má krásný příklady, že když kdo jde jako k soukromoprávní vraždě, tak to nazýváme prostě vražda, něco opovržení hodného, ale když něco obdobného vykoná stát, tak je to poprava, v širším měřítku je to potom válka. Obdobně zloděj provede loupež, ale stát, když někomu něco sebere, tak to jsou daně nebo konfiskace. Podvodník provede podvod, ale stát, když nedodrží nějaké svoje sliby a přinese úplně něco jiného, než co sliboval, tak je to změna systému, krásně vzletně nazvaná. A druhý původ toho všeho špatného na světě je, když nazýváme různé věci stejným jménem. A tady upozorňuje na to, že
stejně říkáme zákonů ve smyslu pravidel, na kterých se všichni tak nějak jako shodneme bez problému, například to, že vraždit nebo znásilňovat se nemá. A stejně tak nazýváme zákon prostě totalitní diktát. Stejně nazýváme vojsko ve smyslu obrany a vojsko ve smyslu nějakého nástroje útlaku, ať už vůči svým občanům, nebo agresivní vojsko, které jde zaútočit někam do zahraničí. A tady je i patrná v podstatě ta jeho zkušenost z toho kněžského semináře, že stejně nazýváme víru, která vyvírá zvnitřku a nepotřebuje se navenek ani nějak výrazně projevovat, a stejně nazýváme víru ve smyslu toho, co se děje v církvích a v kostelech, což on považoval za totální pokrytectví. Mimo jiné i proto, že tehdy církev výrazně kolaborovala právě s tím rakouským mocnářstvím. Mně tady to poměrně připomínalo George Orwella, kterýho tady mám, jak jste asi poznali, protože Orwellovo 1984 stojí přesně na tady tom, přesně na tady té státní mocenské hře s jazykem, a přesně tam popisuje, jak moc nebezpečný tady to v podstatě může být. A Orwell tady to dílo napsal v podstatě o 100 let později, až po Karlu Havlíčkovi. Jo, tak. No a komunismus jako takový, v podstatě proč on nejdřív píše tady ten úvod o tom, jak nazýváme různé věci, tak on potom navazuje tím, že komunismus je právě ta stejná věc, kterou nazýváme různým jménem, protože on v podstatě obvinuje tehdejší vládu z pokrytectví, protože pravděpodobně v tehdejším parlamentu nebo říšském sněmu, nebo jak to bylo nazývané, se vymezovali státníci vůči komunismu, vůči tý nový bláznivý myšlence, ale Havlíček říká, ale vy jste vlastně taky komunisti, vy děláte přesně to, co Marx s Engelsem a prostě tady ty poblázněný kluci chtějí dělat a nazývají to komunismus. A teďka si dovolím teda přečíst citáty. Považme ku příkladu absolutní neomezenou vládu. Ona jako první komunista sobě bere pod jménem daní nebo konfiskací nebo expropriací a tak dále cizí mění podle uznání svého. A nikdo tomu nesmí říkat komunismus. Nebo se proti tomu ozvat. A teďka on vystihuje, co je ta podstata komunismu a proč by se i tomu tý oficiální státní vznešený civilizovaný politice měl taky říkat komunismus. A říká, jakmile někomu bez jeho dobrovolného svolení nebo proti jeho vůli vezmeme část jeho majetku, tak jsem komunista. A tady to mi přijde hodně zajímavý, že on, když rozebíral komunismus ve smyslu té nové myšlenky, která byla v té době 2 roky stará nebo 2 roky teprve popularizovaná, tak v podstatě píše, že ta samotná myšlenka není až tak nebezpečná, že nebezpečný je to, že ta říšská vláda provádí tu politiku, aniž by jsme ji tak mohli nazvat. A on uvádí právě každý, ale také vidí hned na první pohled, že takové učení, to znamená ten intelektuální komunismus, není pro nic nebezpečné, protože nenajde nikdy dostatečný počet následovníků, aby do života uvedeno být mohlo. Což samozřejmě v kontextu naší znalosti historie 20. století zní bohužel až moc optimisticky, protože dostatečný počet následovníků si komunismus rozhodně našel a má ho do dneška. Tady jsem dal jenom pro zajímavost, že první internacionála, v podstatě když se komunismus začal nějak politicky prosazovat ve světě, tak vznikla potom až v roce 1864, takže tehdy to pravděpodobně mohlo ještě vypadat jako takový obskurní intelektuální směr. Druhý skvělý článek je z roku 1851, který se jmenuje Proč jsem občanem? A tady ten článek začíná v tom duchu, že člověk je tvor zvykový a že často nevnímá to, v čem žije. Obdobně jako nevnímá třeba vzduch, gravitaci a tak dále. To tam se rád neuvádí, ale to jenom vymýšlím nějaký příklady. A on proto vybízí k tomu zamyslet se nad tou podstatou státu, nad smysluplností a tak nějak jako střízlivě se podívat na to, jaká je vlastně ta
politická realita. A říká, pojďme se teda podívat na náklady státu. Hodně lidí si myslí, že náklady státu jsou prostě jenom daně. A teďka on tam ještě dělá výčet, že samozřejmě nemáme jen daně, máme různý kolky, cla a takový hezký názvy z roku 1850, který ani nevím, co všechno znamenají, ale je to krásný výčet zase ukazující hodně pěknou, jak se dá česky hodně hezky nazvat, prostě různý státní poplatky. No, ale ono obdobně jako třeba Bastiat tady uvádí, že to, že máme branou povinnost a každý rok odvedeme prostě nějaký tisíce mladých, zdravých, produktivních mužů do vojska, kde v podstatě nedělají nic smysluplného, takže to má svoje náklady, příležitosti a že to je taky náklad státu. A potom, že to, že úředníci vyvíjejí nějakou aktivitu, my musíme následovat jejich regulace, pořizovat si licence a tak dále, anebo ty úředníky uplácet, takže to je taky náklad státu. Tady to by se prostě bez státu nedělalo. Takže tady to mi přijde super, že člověk, který v podstatě neměl vůbec žádný ekonomický vzdělání a tehdy ekonomie byla pořád samozřejmě dost v plenkách, tuším, že to snad ani nebylo před marginalistickou revolucí, tak že má prostě takovýhle ekonomický vhledy a chápe přesně takový to bastiotovský, co je vidět a co není vidět. Tak, tady si dovolím pár zase citací a přijde mi naprosto úžasný a tak trošku tragikomický, že on tady rozebírá problémy tehdejšího státu, který přetrvávají do dneška, po 170 letech. Soudy. Položertovně a poloopravdově mohlo by se říci, že by občané k tomu přišli laciněji a pohodlněji, kdyby zlodějům rovnou platili nějaký roční dobrovolný paušále, který by pravděpodobně nebylo tak veliký, jako když ty samý zloděje soudíme a posíláme je do kriminálu. To znamená, prostě soudy jsou naprosto neefektivní a je to v podstatě neřeší ten problém, který máme se zlodějema, protože ho dělají ještě větší. Školy. Kdybychom nežili ve státním spojení, to znamená, kdyby neexistovala povinná státní docházka a stát nezajišťoval školy, dávali by rodiče svoje děti k mužům známým pro svou učenost a moudrost a u těch by se jistě za polovinu času a za polovinu útrat dvakrát tolik naučili, co se naučí nyní. Když to stát, jako všechno jiné, z toho udělal monopol a 18 let nechá mládež mořit z většího dílu nepotřebnými vědomostmi a svěřuje je lidem, to znamená učitelům, kterým nejde o rozšíření vědomostí, o zvelebení národa, ale o vlastní zaopatření a který se vyznamenávají jenom otrockou odaností k velmožům než láskou k vědám. Toto máme do dneška. Do dneška prostě řešíme problém, že učitelé nejsou dostatečně motivovaní, že nedokáží dost kvalitně učit děti a že v podstatě státní školství slouží nějaký státní propagandě. 170 let pořád stejný problém. A že stát má monopol na vzdělání, kde drží děti šíleně dlouhou dobu, je to všechno drahý a nic se nenaučí. Tak. A když tady to všechno Karel Havlíček zváží, tak si nemůže nepoložit otázku, proč jsem občanem s nejtrpčím citem. Na všech stranách pozoruje, že státní zřízení není k jeho prospěchu nebo nýbrž všude jen k jeho škodě. A že by mohl on sám ze státního spojení užitek mít, kdyby se odhodlal s vlky víti. To znamená, kdyby se stal úředníkem nebo kdyby začal pobírat eurodotace, a nebo kdyby prostě si získal nějaký privilegia od státu. Což prostě je zase úplně to stejné, co tady máme do dneška. Tak se konečně musí ve velké části občanů zrodit i on nepřirozený pocit, který stát za nepřítele svého a za škůdce považuje. Krásně řečeno. Peníze. Třetí perfektní článek od Karla Havlíčka. Znovu upozorňuji, v podstatě člověk, který nějak nestudoval ekonomii a docela by mě zajímalo, jako, co v té době v podstatě mohl o ekonomii číst, anebo jestli to všechno si vymyslel sám, protože ty jeho vhledy jsou opravdu skvělý. A hodně to připomíná potom takovou tu prvotní vlnu rakouských ekonomů. Ať nikdo nemyslí, že papírové peníze,
krásný termín banknoty. Jenom známky jsou peněz, kterým se jen skrze všeobecné srozumění cena připisuje. To znamená, že tady v podstatě vyvrací takovou tu domněnku, že peníze stojí na nějaké víře, že mají hodnotu. On říká, ne, pravý papírový peníz nesmí být nic jiného než úpis, to znamená nějaký doklad o tom, že někde je něco uloženo a že ty peníze jsou konvertibilní. A píše to potom tam dole, že majitel těch papírových peněz může každou chvíli tolik a tolik zlata nebo stříbra dostat za ty peníze. To znamená, že já to potom je vysvětluju právě v té jedné YouTube přednášce, on naráží na to, že papírové peníze jsou v podstatě jenom měna, která má být vždycky konvertibilní do podkladových peněz, to znamená zlata a stříbra. A pokud množství těch vydávaných papírových peněz je vyšší, než kolik banky drží zlata a stříbra, tak to je prostě problém, protože vždycky bychom měli mít možnost poprosit banku o to, aby nám vyplatila ty papírové peníze. U nás ale ku příkladu nyní suma vydaných bankovek daleko převýšila tyto přirozené hranice a náš vídeňský bank vydal již mnohem více než 10x tolik papírových peněz, než je drahých kovů. Vláda totiž v dobách, když peníze potřebovala, nechala v banku natisknout banknotek a platila jimi své potřeby. Takže tady kritizuje jednoduše moderní monetární politiku. Inflaci, tisk peněz, vytváření peněz bez nějakého krytí. A tady to je velice, velice komický postřeh. Ostatně není tento stav náš nic neobyčejného. Za císaře Františka byl stav rakouských papírových peněz ještě horší. Císař František dal tenkrát natisknout tolik bankovek, že si s nimi sedláci tabák zapalovali. Nejlepší to důkaz jejich ceny. Takže tady v podstatě už si je vědom toho, že velikým tiskem papírových peněz může dojít k hyperinflaci, kde ten samotný papír má v podstatě už jiné využití než jako platidlo, což jsme potom viděli i v sovětské hyperinflaci, v maďarské hyperinflaci, v Zimbabwe a tak dále. A tady to je bohužel trošku smutná poznámka pod čarou, kterou má v tom článku, že časem chce dál a víc dopodrobna o penězích pojednat o rozličných způsobech banků a kreditních papírů. To znamená, že on se chtěl zabývat monetární ekonomií někdy v budoucnu a bohužel už k tomu neměl potom v životě příležitost. Tak a tady to je taky jedna poznámka pod čarou, kterou má v tom článku. A to je dost dobrá analýza různých původů v růstu cen. Jestli dochází v ekonomice prostě k přirozenému růstu cen anebo k plošní inflaci. On tady rozlišuje přirozenou drahotu, která povstane, když je menší nabídka, než je poptávka. Tato drahota bývá obyčejně částečná a blabla. Jasně, že to může mít jakoby takzvaný second order effects. A nakonec píše, ale všeobecná drahota, když jde cenová úroveň v ekonomice nahoru plošně, tak to je v podstatě vždycky jen klesání ceny peněz. Jinými slovy tady říká, že inflace je vždycky monetární fenomén, obdobně jako Milton Friedman o tuším víc než 100 let později. To znamená, že na svou dobu fakt skvělý ekonomický vhledy. Tak, co se nepolitického, neekonomického psaní týče, tak psal ještě takzvané epigramy, což byly takový kratoučký básničky, kterýma se zase tak jako trefně vtrefoval do vlády. A vybral jsem dva, který mi přišly nejvtipnější. Demokratický, nechoď Vašku s pány na let, mnohý příklad známe, že pán sklouzne a sedlák si za něj nohu zláme. Krásně vystížený, že prostě to panstvo vždycky má trošku nějaký privilegia oproti podaným. Erdengeter, nevím, co to v němčině znamená. Vidím mezi pánbíčkem a knížaty vždy větší analogii, tak například pán Bůh stvořil psy a knížata tajnou policii. Super. Tak, proč ještě Havlíčka srovnáváme s Bastiatem? Žili relativně v podobnou dobu, a bohužel oba dva nežili až tak dlouho.
Karel Havlíček 34 let, Bastia 49. Oba dva se dostali v určitý moment v životě poměrně na krátkou dobu do parlamentu. Karel Havlíček byl, já si fakt nepamatuju, jak se ho nazýval, myslím, že nějaký říšský sněm. Asi pár měsíců byl takhle zvolený. Bastiat byl taky v parlamentu asi jeden nebo dva roky. Oba se zabývali právě popularizací ekonomie. Bastiat samozřejmě toho stihnul napsat mnohem víc. Karel Havlíček jenom těch pár článků. V tom článku Komunista jsme věděli, že měl sklony k tomu odkrývat pravý významy za různou politikou, za různým jednáním a takové to skrývání těch pravých významů za slova. Obdobně Bastiat napsal, co je vidět a co není vidět. Pravděpodobně všichni známe. Oba dva psali strašně úderně, strašně vtipně. Z mého pohledu, aspoň co se ekonomických témat týče, tak ne vždycky to je úplně důvod pro zasmání, ale u obou jsme ho vždycky našli. A oba dva jsou v podstatě do dneška spíš neznámí autoři, co se jejich politického a ekonomického psaní týče. Tak, tady jsem našel ještě takovou poslední zajímavost, že Karel Havlíček má svůj pomník i v Chicagu. Takže se dostal i takhle daleko do světa. No, to je vše z mé strany, co se týče tématu přednášky. Na závěr jenom chci znovu upozornit, že Karel Havlíček je kapitola číslo 25 v knížce, která bude teďka vycházet možná už příští týden, která se jmenuje Nepřátelé státu, přátelé svobody. Vydává to Liberální institut s nakladatelstvím Grada. A tady vlevo můžete vidět v podstatě obsah 27 kapitolek o různých velikánech liberalismu, anarchismu a rakouské školy ekonomie. S tím, že poslední kapitolka je věnovaná Satoshi Nakamotovi. To je jediný člověk, u koho nevíme, kdo to je. A taky vám doporučím, pokud by vás zajímal Bitcoin a rakouská teorie peněz a pohled na Bitcoin jako nestátní peníze, tak stejnojmenný přednáškový cyklus na YouTube. Najdete to pod kanálem Paralelní polis. Jmenuje se to Bitcoin, nestátní peníze. Takže to bude z mé strany všechno. Kdybyste měli nějaký dotaz, tak rád ho teď zodpovím. Případně si můžete poznamenat moji e-mailovou adresu a můžete mě sledovat na Twitteru jako Sec Joseph. Pokud byste měli zájem ještě o knížku, o Bitcoinu, tak běžte na odlukapeněz.cz, můžete si zadarmo stáhnout. Tak jo, díky moc za přednášku. Zatím žádný dotazy nevidím, spíš komentáře. A tak ještě dáme chvilku čas, jestli se dostanete ještě na něco do záznamu, případně potom vás pozveme sem k nám na call, na neformální debatu. A možná teda ještě než někdo vymyslí nějaký dotaz, protože podle mě většina Čechů zná Karla Havlíčka jenom proto, že tyrolský elegie byly v maturitě z češtiny nejstrašnější způsob, jak zaplácnout nějakou tu poezii. Tak jestli teda ta maturita letos fakt proběhne, tak máš nějaký jako fakt, který bys doporučil studentům, jestli tady máme nějaký středoškoláky, co nás poslouchají, jako ohromně češtináře o znalostma oborovským? Já jsem ty tyrolský elegie zrovna nečetl. Ale je to tak, Karel Havlíček Borovský je přesně takovýto jméno, který člověk má v hlavě někdy od 10 let nebo kdy, aniž by pořádně věděl vlastně proč a jestli to je někdo zajímavý, nebo je to někdo jako Božena Němcová. A možná, že křivdím i tý Božení Němcový, možná, že je to zajímavý, ale podle mě je to literatura, kterou by nemělo to školství cpát dětem do hlavy pod tlakem v takhle nízkém věku, protože to prostě nepojmou. Jako třeba Proč jsem občanem je perfektní liberální článek, ale jako na základce bych to tak nepochopil pravděpodobně. Takže já jsem rád, že jsem mohl Karla Havlíčka objevit aspoň teďka v pozdějších letech mých. A minimálně tady ty tři články doporučuji přečíst každému, ale jakoby to, že člověk má načtenýho určitýho autora, ještě neznamená, že napíše dobře test z češtiny, protože prostě to státní školství je takový dost podivný tady v tom. No.
Jasně, no. Možná je taky škoda, že se akcentuje asi spíš ten aspekt toho čeství, ten nacionalismus, než v rámci toho odporu proti Rakousku, než nějaký všeobecný liberalismus. No, no, mně přijde z těch textů, že jakoby to národní obrození, aspoň u Karla Havlíčka a to národovědství, byl jako šikovný nástroj k tomu, jak podat ten liberalismus prostě tomu národu. Že, protože ty ekonomické argumenty samozřejmě jsou hůře pochopitelné, než taková ta suverenita a sebeurčení a že si prostě budeme moct vytvářet zákony v češtině a tak dále. Takže nesetkal jsem se u Havlíčka s nějakým rozplýváním se nad tím, že jsme Češi jako nejlepší a Němci jsou nějaký povl, jako dělal si z nich trošku srandu, ale vždycky to bylo spíš jako spíš taková ta úředničina, prostě spíš kritika tý vzdálený úřednický hloupý byrokracie a docela mi to i připomínalo v podstatě dnešní Evropskou unii. To, že my tady jako kritizujeme třeba Brusel Evropskou unii, není nic proti Belgičanům samozřejmě, nebo Francouzům, nebo Němcům, ale prostě kritizujeme tu hloupost toho etatismu. A přesně to samé jsem viděl právě u Havlíčka. Tak jo, tak mezi tím se nám tady vynořily nějaké dotazy. Vezmeme to teda od zhora. Měl se Pavel, jestli měl Borovský nějaký kontakty se slovenskými obrozenci a nebo jinými mysliteli v monarchii, případně ve Vídni. A jinak teda děkuji za přednášku. Díky, nevím. Bohužel neměl jsem dostatek času a síly, abych četl nějakou jako hlubší biografii. Ani nevím, jestli je, protože když jsem sestavoval tu svoji knížku, tak jsem se snažil najít vždycky maximum informací a online jsem teda nic nenašel. Pravděpodobně někde v knihovně, když bych hodně poctivě pátral, tak by se asi něco našlo, protože Havlíček je jeden z těch známějších, na rozdíl třeba od Františka Čuhela, u kterého člověk fakt má problém cokoliv najít. Takže nedokážu odpovědět kvalifikovaně na tady ten dotaz. Jasně. Tak jo, tak asi vás pozveme rovnou sem k nám na do diskuze. A než se připojíte, tak ještě vezmeme poslední dotaz, který tady vidím. Jinak teda připojte se přes ten link, co jsme poslali dokon do chatu. A mezi tím se teda Michal ptá, jestli jde teda Havlíčka označit za anarchistu. On by se tak určitě neoznačil. Já když se podívám i do toho textu, proč jsem občanem, tak. On stát jako takovej považuje za něco jako přirozeného a potřebného. Ale zase prostě se snaží rozlišovat právě mezi tím, čemu říkáme stát a co by stát měl být. Tak já se jenom zkusím. Jako určitě bych ho neoznačil za anarchistu. A myslím si, že tehdy ani Mises se neoznačil za anarchistu, protože prostě do určitý doby a slovo anarchista byl prostě terorista. A obzvlášť jako v 19. století. A případně anarchisti se označovali komunisti jako Bakunin. Mm-hmm. Tak jo, už se k nám pomalu někdo připoje, tak ještě se pořád můžete připojovat, ještě ten odkaz znova pošleme do chatu a mezi tím teda ještě než se připojíte, tak tady máme komentář, který byl dobrý, aby zazněl taky do záznamu od Tomáše Krištoforyho, který povede náš příští webinář o Karlovi Englishovi, který bude mít za týden. Píše, že byl v kontaktu s Riegerem, který se učil ekonomii v Paříži kolem roku 1846 a nebo 1848 a že se potkal i s následovníky Seje a možná i s Bastiatem. Skvělý doplnění. Děkuju. Takže paráda. A ještě teda vám na chvilku se k nám připojit, ten link pořád najdete v tom chatu, takže se k nám můžete připojit i v průběhu debaty, jestli ještě jdete mít náladu na nějakou volnou diskuzi a my asi pomalu ukončíme stream a necháme tady tomu volný průběh. Tak jo, tak ještě jednou děkuji za přednášku a pro ty, co se nepřipojí k nám do debaty tady na callu, tak se na vás těšíme příští týden na právě přednášce o Karlovi Englishovi. Tak jo, tady se teda loučíme s divákama na streamu a
ten link na tu diskuzi je v chatu, takže se k nám přidejte ještě.